Dobrý večer, děkuji, Stíje. Děkuji, Stíje. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji, Stíje. Dámy a pánové, dovolte mi, abych dneska výjimečně v úvodu zmínil pár slovy Karla Heřmánka, který nás před několika dny bohužel opustil. Byl to vynikající herec, což všichni víme, nejen svý generace, ale svý epochy a celý český herecký historie. Ale byl to taky principál, který založil tohle divadlo a tady, kde stojím, od roku 1991 hrál. A vždycky, když jsem mluvil o divadle, tak říkal, že hlavně chce zaujmout a pobavit lidi. Myslím si, že když se o stejný pokusíme poctivě my, Karel tady s náma bude pořád.